National Geographic Wild uvádí nový seriál Nejvtipnější domácí videa. Pořad, který skládá hold čtvernožcům i dvounožcům, tvorům se šupinami i ploutvem, je zkrátka od všeho něco. Čeká vás opravdová divočina i totální ptákoviny. Naskočte si, jedeme. Nový seriál Nejvtipnější domácí videa Zvířata každou středu v 18 hodin na National Geographic Wild.